Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je návštěva kina. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Jak se dneska máte? Doufám, že se máte dobře. Já musím přiznat, že dnes se necítím úplně ve své kůži. Trochu mě bolí hlava a trápí mě alergie. Mám ucpaný nos a trochu zarudlé oči. Každý ráno si dávám prášek proti alergii a docela to trvá nějakou chvíli, než se to trochu zlepší. A tak docela často, když mám svoji první hodinu na italky, mám červený oči a vypadá to, že jsem unavený nebo že usínám. Ale to se spánkem nemá příliš společného. Prostě mě jenom trápí alergie. Tak doufám, že to moji studenti chápou. A opravdu snažím se dávat pozor a být vzhůru, ale protože mě trápí ta alergie, tak to prostě vypadá, že jsem unavený. Ale dnes jsem chtěl mluvit o něčem jiným a to je o návštěvě kina. Včera jsem byl po velmi dlouhé době v kině. Přestože jsem nikdy nechodil nějak často do kina, tak musím říct, že mi to opravdu chybělo. Když jsem se sem přestěhoval, tak jsme chodili do kina možná tak jednou za měsíc, nebo možná jednou za dva měsíce. A bylo to fajn, vždy jsem si užíval tu atmosféru kina, přestože nejsem žádný velký filmový fanoušek, tak rád chodím na různý společenský akce. V Praze jsem chodil mnohem méně, ale místo toho jsem chodil do divadla. V Praze je spousta skvělých divadel a opravdu si můžete vybrat ze spoustu divadelních her. Ať máte rádi komedie, nebo opery, nebo muzikály, tak v Praze si určitě najdete to svý. Já jsem rád například chodil do divadla Pod Palmovkou, kde často byly různé komedie a činohry. Ale tady v Sacramentu, tady v tom městě, kde bydlím já, tak tady jsem v divadle byl taky, ale asi jednou, nebo možná dvakrát. Dvakrát jsem byl v divadle. A bylo to skvělý, ale přeci jenom těch příležitostí bylo mnohem méně. Máme tu jedno takový nový krásný divadlo a určitě jich je tu více než toto jedno, ale vlastně v mém okolí bylo jenom toto jedno a prostě ta nabídka těch divadelních her nebyla tak velká jako v Praze. Opravdu Praha se může pyšnit spoustou skvělých divadel a divadelních her. Takže pokud jste nebyli nikdy v divadle v Praze, tak vám to můžu jen vřele doporučit. Opravdu ta kultura v Praze je jedna z velkých bonusů nebo jedna z těch velkých výhod života ve velkém městě. Takže pokud bydlíte v Praze, tak byste toho měli rozhodně využít. Nevím, jak to vypadá teď a nevím, kdy budete poslouchat tuto epizodu, ale je dost pravděpodobné, že momentálně žádný divadelní hry ještě nejsou. Stále jsme v této krizi s koronavirem a tak žádný divadelní hry se nekonají. A je to velká škoda. Opravdu mi to chybí. A myslím si, že to lidé potřebují. Přeci jen se potřebují taky trochu odreagovat a trochu přivést myšlenky na něco jiného. A k tomu je ta kultura opravdu skvělá. Nejen divadlo, ale teda i to kino a filmy a podobně. Pro mě osobně asi není tak důležitý, jestli je to opravdu kino a nebo divadlo, ale nebo třeba výstava. Ale hlavně to, že jdu společně s někým na nějakou kulturní akci a že prostě jdeme ven a prostě mimo náš byt, mimo náš dům a prostě si užíváme něčeho nového a že prostě přivedeme ty myšlenky na něco jiného. A protože tady u nás těch divadel není tolik, tak většinou jsme právě chodili do toho kina a včera tedy jsme byli na japonském filmu, který je teď docela populární všude po světě.
nebo možná ne všude po světě, ale alespoň tady v Americe a v Japonsku. No a bylo to opravdu skvělý. Sice tam přišlo málo lidí a měli jsme mezi sebou velký rozestupy a museli jsme mít dokonce roušky během toho filmu a vlastně po celou dobu té návštěvy toho kina, tak pořád to bylo lepší, než sedět doma a koukat na televizi. Trochu mi to připomíná dovoz jídla v porovnání s nějakou večeří v restauraci. Samozřejmě to není stejné, protože doma máme nějaké pohodlí a můžeme se v klidu koukat na filmy. Ale možná ne všichni mají doma, dejme tomu, nějakou velkou televizi a dejme tomu dobrý zvuk, tak prostě preferují tu možnost jít do kina a prostě si ten film užít. Užít si pořádný filmový zážitek. A stejně tak tady i s tím jídlem. Pokud jdete do restaurace, tak to není jenom o tom jídle, ale i o tom prostředí a o té hudbě a o tom interiéru a tak dále. A samozřejmě i o tom jídle. Ale to jídlo tedy možná je takový 50% toho zážitku. A když si to jídlo objednáte sebou, tak máte s tím několik problémů. Za prvé, to jídlo v krabici vám dojde už třeba trochu studený, tak to bude třeba 30 minut od té doby, kdy byl uvařený, anebo i déle a prostě už je to studený, nebo už to prostě nechutná tak skvěle, jako když to jídlo dostanete čerství v restauraci. Na to jídlo vám taky přijde v různých krabičkách, takže už ta prezentace toho jídla není tak skvělá, tak už to prostě nechutná tak dobře jako v té restauraci. Stejně tak to vnímám i s tou kulturou. Ano, můžu se kouknout na film na svém počítači, mám tu relativně dobrý zvuk, mám relativně kvalitní sluchátka a monitor, takže si to do jisté míry dokážu docela užít i doma. Ale přeci jenom se svými kamarády nebo se svojí rodinou v kině, v pohodlných sedačkách kinosálu a s pořádným zvukem je to zase o něčem jiným. Takže se těším na to, až se tyto kulturní akce začnou konat trochu více a my se nebudeme muset bát o to, tedy o své zdraví, a budeme si moci to více užívat, aniž bychom se museli tedy strachovat o to, jestli je to bezpečný nebo ne. Tady v Americe už očkování probíhá celkem dlouho a hodně lidí už dostalo tu možnost nechat se naočkovat. V Praze nebo v České republice to bude možná ještě nějakou chvíli trvat, než se dostane na všechny dospělí lidi, ale už jsem celkem optimista a mám pocit, že se situace začíná pomalu, ale jistě zlepšovat. Možná jsem až moc velký optimista, ale opravdu já raději budu optimista a věřit, že všechno bude dobrý, než pesimista a být neustále naštvaný a v nějakých depresích. Ostatně přírody si můžeme užívat už teď. Kultura možná bude muset ještě počkat, ale do přírody se už můžete vypravit teď, pokud nám to teda vláda opět nezakáže cestovat někam mimo naše bydliště. Ale o tom se asi nemá smysl dohadovat, protože my s tím stejně nic neuděláme. Každopádně mějte se pěkně, užijte si krásný den a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj.